V tuto chvíli předává balónu přípravce SK Rostec Vyškov. Chlapáci, kapitán nechce hrdě hlásí. Ano, Tomáš, kapitán. Tome, znáš toho pána z televize? Jenom kouká. A poslouchá, co vše Mirek Topolánek přeje právě těmto nejmenší chlapy plácnout. Ať vám to funguje, ať vám to hraje. Předseda Občanské demokratické strany Mirek Topolánek tráví léto, respektive svoji dovolenou u nás na Jižní Moravě a historický okamžik, neb mladí přípravkáři a náboru atletických podílů, potom se podíváme i na samotné hřiště Luboši Klinic do sportovního. Takže já jsem rád, že jsme se tady sešli v tomto krásném sportovním areálu. Přeji jak začínajícím atletům hodně úspěchu a fotbalovému klání, ať vyhrají ty ligového mistra z roku 78, jediného titulu brněnských fotbalistů, a pokud vy pamětníci pamatujete, pak v loňském roce uběhlo 3 Vyškova, tak si ji popovídáme za malou chvíli, protože Mirek Topolánek